Takže Lucka je můj první záběr. A to je behind the scenes. Ahoj. Vítám vás u dnešního Virči videa. Kam jedeme, Veru? Dneska letíme do Manchesteru z mojí prohy. Takže tady začíná naše cestička. Už se na gateu teda trošku holky někde chybí? Tam odešli, nevím. Adry, Anička a... A prostě jedete s náma do Manchesteru. Ty si tady dáš záběr, jo? Ty vole, nastupujeme do letadla. Jsme úplně čekali, že tady jako až na poslední chvíle. Let z Prahy do Manchesteru trval necelý 2 hodiny. A sice jsme teda každá z holek seděli úplně jinde, ale nevadilo to, protože ten let fakt hodně rychle utek. Prošli jsme na letišti pasovou kontrolou a pak na nás už čekal Honza z MyProtein, kterýho já jsem předtím neznala, ani jsem s ním nekomunikovala, takže proběrové seznámení. Ten hotel se nacházel fakt pár minut od toho letiště, kam jsme mi přiletěli, takže parádička. Můj pokojíček. Počkejte, tak já jsem úplně odstřelená. Teď jsem dorazila na pokoj a koukejte, co tady všechno na mě čeká. Já jsem, že wow. Takhle na mě čeká asi bunda. Tak to je paráda, protože já tady mám sebou jenom to, co mám na sobě, takže možná tohle to fakt využiju. A koukejte, Veronika made to move. Tady takhle pokojíček a koukejte. Postel. Koukejte, kolik tady toho je. Já jsem teda poprý, možná to taky mají pořád holky, ale wow. Takže máme tady, je i tady dopis. Protej, mám tady kytku, která je normálně čerstvá. What? Jak dlouho jsem nedostala kytku, bohužel smutný to tady říkat. Tady set, možná si to vyzkoušíme. Tady tepláky, set další, dobrý, protože nemám s sebou hodně oblečení. Ponožky, shaker, body brush, to je hustý věci, to ani nevím. Ten vlastně možná využiju, jsem se vlastně nic nevzala na věci, no. A tady sušenky. A tady teda ještě koupelna, ono, ježíš, no, tak to milu. Když zhasnete, když rozsvítíte, tak se i automaticky pustí ten větrák, nejde to nějak bez toho. Já milu, jak vždycky to bliká, ty světlo úplně šíleně. Úplně koupelna stačí. Vidím, že je čistá, takže já mám klid na duši. Já nepiju kafe, nepiju ani čaj, ale ty dvě sušenky to já teď rovnou pošlu. To je ten první setík. Je to takový obyč černý, akorát, já nevím, jestli vy to vidíte, jsou tady takový jako čtverečky, že ten materiál takový čtverečkovaný, takhle vyříznutý vepředu, vzadu taky. Ty leginy jakoby jsou v pohodě, to mám SK. Prostě i tahleta podprsenka, zase stejný ten materiál čtverečkovaný. I bych jakoby řekla v pohodě ten střih, ale vy to necítíte, ale tahle ta guma je strašně jakoby, že se hejbnu, tak mi takhle vylezou prostě spodek prsou, chápeme se. Jako třeba do fitka, když budu něco zvedat nebo tak jo, ale jakoby na skákací lekce nebo na běhání, tak určitě jinou podprsenku, protože tohle je hodně takový volný. A k tomu tahle ta mikinka, taky set, ale ta mi teda, ta se mi líbí moc. Ona je delší, než já mám všechny ty své klasické, co nosím, protože já nosím ty, že jo, ty kroplí. Že si ji stáhnete i na záda, nikde vám netáhne, máte tady dírečky na palce, tak jenom zlehka rozepnete a jste hot, jste luxusní. Další, co vám můžu ukázat, je teda ta zelená teplákovka. Já trošku se přiznám, bojuju s těma koncema, jelikož prostě mám 160 cm a i když je to XS nebo XXS, to je jedno, furt jsou ty kalhoty jakoby dlouhý, já vím, že třeba na Lucku, na Mašli, to sedí úplně parádně, takže asi fakt zase nechám to dát babičce, že to buď nějak zkrátí, nebo to fakt jako odstřihnu, protože je to jakoby fakt dlouhý a já to pak courám všude možně a pak v tom schodím doma, není to úplně praktický. Jsou takový jakoby čárečky, ale ne, prostě tohle je dobrý. Plus tohle sto trička, to trošku stáhnu, nesvíkám se vám tedy na schvál. Takovýhle hodně jakoby stahující tričko, což já vůbec od MyProtein takový nemám. Je to i na ramenou hezky takový přilnutý, což já miluju, miluju prostě, víte, že hezky vás to tak udělá. To můžete nějak stáhnout, docela dlouhý, to vidíte. Já mám ráda tmavě zelenou, teď moc věcí nemám, ale vždycky jako víte, blondětým holkám mě přijde, nebo že máte aspoň něco blondětýho, jak já si to dělám. Tmavě zelená mi vždycky seděla. Vlastně mám i tmavě zelenou bundu, takže jste si užili se mnou trošku tady ten holíček. A ta bunda hodně v tobu, nebo fakt jakoby líbí se mi taková, já mám ráda takový ty nadučený, říká se to tak, víte, že já mám problém trošku se slovami a fakt potřebuji začíst číst ty knížky, se trošku sebereflexe, jo? Já takhle půjdu za chvíli kluce na návštěvu, už v novém. Zvoní? Ne. Jo. Hello. Teda, vy jste se to udělali. Ty ale kola takhle hezká. To
Tak 4,50 a to jsou nové mražené hranolky. A ty jsou nejlepší. Ale to jsou reálně hranolky se salátem. To Lucka si dala to. Balance. A nikdo je pokývá. Mně už je to asi jedno. Ale hezky jste si to udělali. Že to se dá taky? Jadový muž, jako. No úplně, tady je to moc žavý, ale takhle je to akurát. Teď jsme byli celou dobu s holkama. Jsem dobrá? Tisíc. Tak já nevím, kde mám pokoj. Na CCA, jak jste mohli vidět, byli na pokoji, jak jsme se dávali jídlo s Luckou, tak jsme asi tam byli ještě teď 2,5 hodiny a jenom jsme si povídali úplně o všem. Prostě lidi ze stejné sféry jsme, no. Takže toho bylo hodně co probrat a ještě nám to určitě nekončí, tohle povídáníčko. Večeře teda byla v restauraci, která byla průchozí přímo z hotelu. A šli jsme s holkama teda jako nahluváty v teplákách, ale tak co, jako mají pro ten sportovní značka, ne? A asi mi teda nějak došlo, že to je docela vyhlášená restaurace tam v Manchesteru. Protože na zdi tam bylo fakt spoustu fotek, kde byly sami celebrity, sportovci, herci, zpěváci a fakt známý jména. A ovšem na eventu byly i jiný národnosti, než jenom my, Československo. Thank you. Tak co, jak to chutná? A teď to avokádko, ono je tam schovaný za chvíli. Tady těstovinky, ravioli, a to asi zoubový těstoviny. A dobrý. Jo? Znáte ho? Já ho znám odnikať. Po večeři jsem se osprchovala, v té sprše jsem byla asi 15 minut a polejvala jsem se horkou vodou. Taky to děláte? Tak jsem si pořádně vyčistila zuby, udělala jsem si moji klasickou skincare a bylo hotovo, co se týče koupelny. To prdele, proč to tam tak zastrkávají do těch peří? Já vám musím říct moje pocity. Prostě sedím u večeře a zase ze mě prostě vypadlo a všem jsem tam řekla, prostě my jsme tady v Manchesteru na nějakém influ tripu a prostě si tady povídáme. Manchester prostě v Anglii, hej lidi, jakoby já si to uvědomu, ale i ne, třeba teď jsem se vůbec neuvědomila a prostě já dělám něco, co mě baví. Mám i takové možnosti, že prostě jedete se značkou, kterou prostě milujete, furt v tom chodíte, cvičíte. Jste tady jako v Anglii s nima na tripu a dozvídáte se prostě strašně zajímavých informací, jak už jako z okolního světa tohlesto, ale i třeba jakoby o té firmě a co všechno se chystá a tak a co a proč je. A je to strašně jakoby dobrý, že ten influencer se jakoby ještě víc dozví o té značce a více tak spoje a může to být prostě ještě jakoby lepší. Jsem s tou úplně hotová. Otevřela okno a není to na vykýřku, je to normálně takový, jenom takový jakoby posouvací, takže kdyby někdo chtěl zvenku sem, tak klidně může, ale víte, že já potřebuju jakoby čerstvý vzduch a jakoby nebudu mít zaplou klimatizaci, ale jakoby říkali, že v Anglii nebo že v Manchesteru taky se hodně krade, tak snad se nikdo nepřijde uvidět, možná třeba budu posraná a zavřu to. Jinak všude sebou tahám ten iPad, to víte. Já jsem to hlavně táhala dřív kvůli tomu, abych si tam přetahávala videa, protože jsem neměla místo v telefonu, teď už mám. A říkala jsem si, netbunutá ten tablet, určitě budeme prostě furt něco dělat, jenom to tam potáhneš, ale to nepoužiješ. No a dneska jsem měla takový volnější den a teď ještě než půl spávám třeba 2 hodiny, tak jsem si mohla pustit hezky na tabletu něco a půjdu spouštět na telefonu. Takže dobré ráno, já se vám ozývám. Ta noc byla šílená, mě vůbec nešlo spát, furt jsem se převalovala, do toho se mi nenabíjel telefon, naštěstí teď se mi ráno aspoň trochu nabil. Trošku nestíhám, chtěla jsem být dřív na snídani, a to nevadí prostě, ale fakt se mi spalo strašně na hovno, takže doufám, že až tady dneska budu usínat, tak to půjde líp a vyrážíme na snídani. S holkama jsme se sešli na snídani. No nečekaně tam byla klasická anglická snídaně, ale na mě strašně málo zeleniny a třeba ovoce. A 8:45 jsme vyráželi. Na těchto těch eventech je skvělý, že vás všude vozejí řidiči, takže se nestaráte, že byste jezdili MHDčkem nebo tak. A první aktivita dne bylo reform Pilates. Počkej, mi hřeje normálně. Šílo. A my vodka, to je obrovská. My protein. Outfitky. Už jsme dostali protiskluzový ponožičky. Takže už si randevám tyto ponožky jak pro batole. To je hezký, ne?
Takhle už vypadalo studio, no neříkejte, že to není sakra estetik. Teď mě napadlo, že právě k tomu pilates se úplně hodí ty hot pilates mam my protein sety. Jinak ta lekce byla logicky vedená v angličtině a docela jsem to jakoby pobírala, chápeme se. V Praze si chci určitě zajít taky na nějakou lekci, pro mě to mega bavilo a je to zase jiný druh pohybu. Fakt doporučuji. Dnešní lekci končíme 10 z 10. Kdo to neskoušel, to určitě zkuste, protože... Já jsem byla poprvé a můžu doporučit. Taky. Je to náročný, celá jsem se klepala, ale bylo to fajn. Ale tohle mít v Praze víc takhle kvalitní studií. Ne? A mohli bychom. Morda byla to slovo. No, zajdeme. V Praze i. Ty mám všem, že? Ty lehce mrholí. A já trošku mě studí ouška, takže jsme museli udělat takhle. Kapucku. Green a tady říká Anička, že tady... Hezký no, trošku odskočený od Prahy. Prosím vás, tady mají i beauty studio, kde vám prej nechají udělat nechty normálně, jo. Tohle je ráj, jakoby. Já jsem vůbec netušila. Celý tenhle ten roh jsou jenom pyžama, jenom. Pak naše cesta následovala na My Protein Kitchen, což vůbec tady u nás v Česku ani na Slovensku nemáme. Právě mám tam třeba udělat protein shakey, různý jako další věci. Ale taky tam teda měli jejich oblečení, ale jenom fakt malej zlomek, jinak toho máte stokrát víc. Ale fakt škoda, že něco takového nemám v Česku, protože jsme s holkama přemýšleli, že bychom mohli udělat nějaký společný event, ale nemáme kde. No a pak už měli z minula vyzkoušenou nějakou pobočku s mačou, já maču nepiju, takže jsem si tam koupila jenom nějaký pečivo a šli jsme potom dál na oběd. Já teda nevím, co vy, ale mě prostě mača chutná jako posekaná tráva, já tam strašně cítím trávu. Jinak ten Manchester strašně mi připomíná Londýn a už tam teda taky skoro všude byly nějaký vánoční ozdobičky. Tuna sandwich, to jsme si objednávali předtím. Tuna sandwich s nějakou omáčkou, takže... Trošku se mi tohle rozpadne. Si dát nějaký dezinfekt. Takže po naší asi půlhodinové cestě, kdy jsme tam všichni takhle klimbali a spali, tak jsme dorazili do kanceláří. Koukejte, kolik je tady aut, jo, tak... To není všechno My Protein, jo, je to větší firma, pod kterou je My Protein. Takže jak jsem řekla, My Protein spadá pod THG Group, což je fakt velká firma, je pod ní spoustu dalších značek. Nachází se tam i spoustu studií. Prý jsou to jako druhý největší studia hned třeba po Londýně v Anglii, takže je to fakt velký. A pro zajímavost natáčela se tam polovina reklamy na Pepsi, kde byl Ronaldo a Messi a hráli šachy. Ukázali nám spoustu novinek na příští rok, fakt se máte na co těšit. Konečně se dočkáme i nějaký světle růžový, takže strašně ráda bych vám ukázala, nemůžu. A pak jsme teda procházeli i celým patrem, kde sedělo, nevím, cca 200 lidí, kteří pracují právě pro My Protein. Co mě osobně přišlo zajímavý, bylo, že právě třeba Honza, co nás vyzvedával z letiště, tak tam i v Manchesteru bydlí a pracuje tam a že se to prostě neřeší na dálku, ale že ty lidi prostě i z Německa a z dalších zemí, kde My Protein prostě expanduje, tak tam bydlí a řeší to o tam tak. Jinak my jsme tam byli počas Black Friday a byl právě pátek večer a taky mi přišlo zajímavý, že nám kluci řekli, že nikdo nesmí opustit kancelář, jelikož je to prostě největší akce roku, co se týče slev, takže kdybyste třeba něco pokadilo a tak. Tak tohle jsem nikdy neměla a to je moc top. To je dobrý. To chutná jak bramburky, zdraví, akorát. Dojeli na Country Club and Spa. Kouky, takový honosný, jen to přijde jak nějaký seriál, nějaká střední, jaký elit, něco takovýho. A prosím vás, sem do toho wellness a do tohohle klubu chodí Tom Fury. A asi i Molly May. Tam nahoře spala, to teď neuvidíme, no. Pro zajímavost, členství do takového fitka tam stojí cca 5000, což je docela dost, protože tady máte max v Praze třeba strop 3000. Ale hezký fitko, to ne, že ne, neříkám. Tady klučina nám vysvětlil, co znamená Hyrox. Já to vlastně znala, já už jsem to dřív i někde viděla, možná na TikToku, na Instagramu. Počíváte v tom, že máte 8 funkčních nějakých stanovišť, kde cvičíte, děláte prostě cviky a vždycky mezi tím kolem běžíte 1000 metrů, jo? Takže docela bych řekla fuška. Mě by podle mě nedělali problém ty stanoviště, ale ten běh, protože to je pro mě něco horšího. Ale mega mě to teda bavilo. V Česku a na Slovensku se Hyrox závody nejedou, ale jinak je to celosvětový a je to strašně jako populární a jedou to všechny věkové kategorie, takže možná do budoucna bych mohla zkusit. Ty už nevíš, co točit, vy. A já tam furt točím vás. Lidi, zase už jsme mrtví. Zase bych takhle tady spala, no. Takže už je tady čas večeře. Snad nás to trošku nakopne. Halloumi, sýr. Jsem objednala, protože to bylo jediný, čemu jsem tam rozuměla.
sýr s parma, sýr hranolky s parmazánem. A čekáme na kolu, no, teda. Ale to je krásný, to je nádherný. Ale na všechno vypadá dobře. Mají dobrý ten potkáv. Jo. Ale mohla bych si tu hranolku, že bych si je taky objednala? Mohla bys. Tu je hranolka, prostě jenom na tom je ten. Dobrá, to bude to největší, ale... Tam zbude nějaký parmazán, ne? A je to dobrý. Je to jako parmazán. Co? Není tam i jako... Laníš, tam cítím. Já nevím laníš, ale je to tam. Je asi 7:30, nakonec ještě překopal trošku ten program, právě večer jsme měli mít až 7 a bylo to už strašně dlouhý. Jelikož jo, jsme dělali všechny jako super aktivity, ale ty přejezdy, to čekání, to počasí dělá to strašně moc. Jakoby v Praze máme hnusně, ale v Anglii to je fakt za mě něco strašného. Minulý rok jsme byli ze Zlatou, jestli si pamatujete, někdo jsem dávala, kdo mě sledujete třeba díl, jsme byli v Londýně a byli jsme na to strašně natěšený. Plus to byly skvělý komplikace, protože to byla taková ta sněhová úplně... kalamita, jak tady úplně sněžil jako blázen, no a my jsme skejsli na dálnici na 6 hodin na cestě na letiště do Brna. Na cestě na letiště v Brně. Jo, takže a v tom Londýně tam furt lilo a my, jak jsme že ho chtěli chodit a vidět ty památky, tak jsme prostě museli. No, na tohle počasí prostě nejsem stavěná, ale nakonec už nám teda přesunuli tu večeři. Dali jsme si jídlo, to jste, že jo, viděli. A pak nás zase odvez náš milovaný řidič, náš milovaný, jakoby můj. Já prostě miluju starší jakoby lidi a on byl starý, no on nebyl starý, podle mě byl třeba stejně starý jako moje máma, ale byl prostě strašně roztomilý a vždycky hello, hello, hi, hi girls. A dneska už nás teda odvez, pak už nás vozit nepůjde. Já jsem se konečně odmalovala. Já nesnáším mít make-up takhle dlouho. Já prostě chci mít takhle čisté obličej a když něco tak šáhnout si jakkoliv. Když jsem se byla teda 2,5 hodiny ve sprše, úplně nám byla dneska celý den zima, tak je hrozný. A úplně jsem se polejvala horkou vodou, pak skincare, chvíli snad byla a jdu za Luckou, jo. Mám prosím vás na sobě pyžamo, ale bych nešla, protože mám tohle sto, že jo, tílečko úplně nahý, tak jsem si přes sebe hodila mikinu a mám ugisky. Takže máme tady další room service. Chtěla jsem ti to jako otevřít, ale ono to je průhledný. Aha, takže to vidíte. A já mám tu velkou a ty máš malou. Tak to mě trošku odleje, a ty, tak už asi mi nevadí ta normální. Tady trošku, jak jsem říkala, pohodičku, jo, tohle videjko má 2 hodiny, takže... Čeká nás volá to se. No, jak... Když jsme se rozprávali, tak jsem prostě zjistil, že že mi se prostě... Vám jenom chtěla říct, že tady ty chodby na tomhle tom hotelu, který je tady vlastně jako čtverec dokola, mi přijde jak z nějakého amerického motelu, když projíždíte nějakou jakoby road tour autem po Americe a jsou tam takový ty motely, kde vás někdo zabije. Tak takhle přesně tady se já cítím. Snídaně, už teda poslední. Dneska jsem se v noci krásně vyspala, budila jsem se pár minut před budíkem, takže parádička. Takhle by to mohlo být pořád a spolu jsem úplně fakt topově. I jsem si otevřela to okno, nakonec to šlo. Jo, a já si se to zpovídám. To je dobrý, ty nemusíš mít ani žádného kamaráda. Já na tom nejlepší. A můžeš si povídat sám s telefonem. Já už mám tady zbalený můj kufřík, věci se mi tam vešly, bohužel co se mi tam nebude vejít je to krásný ramínko s tím Veronika Made to Move. Ale jako to už bych tam fakt nedala. Dneska mám takhle džíny, ještě to, když někam s holkama jdeme, vezmu MyProtein bundu, která mě tady úplně zachraňuje, protože bych tady jinak umrzla a checkout byl až ve 12, což bylo super, protože vždycky vás honí, nevím, třeba v 10, max někdy v 11, ale ve 12 byl super, došli jsme si na jídlo, pak jsem se zbalila, ještě jsem tady měla čileček a že když jakoby zrovna nechcete někde jakoby lozit celý den, tak je super, že můžete být na tom hotelu a pak jenom si někam skočit a pak jet na letiště. Ne jak Anička, jako pokud to ne, no. Tak tam chcete být tak 2 hodiny, ne před. Jo. Jo, tam budou zase obrovský fronty. Stejný obchod jako v Miláně. Jdeme. Oh yeah. Oh yeah. Co to je? Ten pán je hustý, ne? Takže Lucka nám tady najednou rozkvetla úplně. Protože jsme našli Skims a vypadá to, že tady to mají i hodně. To je Calvin Klein dál. Ale tady už Skims všechno. Hezký, no. Oh.
Tady má stojánek loungewear, jako krásný, já bych si to hned koupila, ale když na to šahnete, tak vůbec to není příjemný materiál, to fakt je příjemnější mnohem víc z Primarku. Je tady to strašně hezký, ale jako není to příjemný. Takhle vánoční trhy, lidi jako, no, ta se zase ztratila. Takže tady už trošku cítíme tu Anglii. Nejlepší, prosím vás, jsou verčí komentáře. Jo. Někdo tu hezky vonil. Anička řekla, že tohle jídel na Harry Potter vibe, ale jo. Strašně cetkovitý tady ty nastečený dřevěný židle a tyhle ty svíčky umělý. Trošku to tady kazí, ale je to teda starý, že slaví 600 let výročí, takže docela požehnaně starý. Jsem teď říkala, že je hustý, že tady to nástupiště je asi jako na tramvaj, ale vypadá to jak nástupiště klasický vlakový, takže takový, nejsem na to zvyklá, vidím to poprvé. Asi nějaký oblíbený, no, hodně lidí. Nikdy jsem tohle nezažila. Počkejte. Manchester letiště, hele, Lucka mě varovala, že vem si toho málo, oni to tady, když jedeš při cestě zpátky, takže se musíte narvat do tohohle. Tomhle musí být veškerá vaše kosmetika, v životě jsem toho nikdy neslyšela. Ano, musíte to mít třeba v průhledném sáčku, do 100 ml, ale můžete toho mít jenom tolik. Zbytek vám vyházej. Kontrolu tady snad každou tašku, mi to spadlo? Ježiši, ty vole. jak ta holka. Ta paní. Jo, no vím. A kontrolu tady úplně každou tašku, berou na ní, tady se nesmí točit, takže jenom sama sebe, jsem na to zapomněla. A berou tady úplně vzorky všeho, ty vole. S Adry tady čekáme na její věci třeba půl hodiny. Miluju to, ale nám uletělo letadlo, přísahám. Byli jsme poslední. Normálně, to se mi nikdy nestalo. We have still 15 minutes to get on the parking lot. A couple of minutes to get to a close, so we'll be able to A kde Anička, jak jsem? Já už jsem doma, pohodička. Ten let byl v pohodě, pak jsem si musela zavolat Bolta, protože mě nikdo nevyzvednul, nevadí. A mám tady Elišku, jo, dvojče. Mimočkej, my jsme si teď rozrýpali úplně ksichty. My jsme si udělali skincare tohle, nikam nejdeme, pohodička, jo. Nějaký videjko, doufám, dobrý někde naladíme, jablíčko, pistácie, svíčička. A budeme se škrapkat. A jedině teda načasovat. Už to tady máme připravený. A je to hezky pravidelný. A spravedlivý. Nikdo není ošizen. No, takže jdeme se hezky škrapkat. A úplně pohodička. Máme půl jedný a už se těším do mý postýlky spinkat. Krásně se budu spinkat. Jo, mám za dvouma rukama. Tak ty taky pak budeš mít dvouma rukama. A my. If you let go. Better put them back fast. Nejsi ready, vy? To je neskutečný, ta ruka je lepší jak záda. No to jo. To bys zvládal. Takže už jsme se namalovali. Dnešní naše náplň je udělat se holčičí odpoledne a jdeme se podívat na Chodov. Já jsem si fakt, vy tomu neuvěříte, ale fakt jsem si dlouho nekoupila nic takhle v nějakém obchodě a potřebovala, protože furt nosím jakoby stejný džíny, stejný svetry, chce to trošku nějaké oživení. Ale když jsem byla pryč, tak mi přišel asi balíček a nezastihli mě doma, tak jsem ho vyzvedla tady na pumpě, docela píčovina, ale... Aha, takže co to tady máme? Mac, gift of gold, give them gold! Dobře. A máme tady, co to je takhle nějaký trojkombo a ještě nějaký rtěnka a ta kontrolinka. Čekali jsme pro tentokrát i bundy v autě. Takže budeme tady, já už tady šíleně lidí, skoro se nezaparkovali, takže lidi už blázní, že Vánoce. Nějak vojčáta s těma chavarkama. Šahy paní s česnekovými plackama.
Ta paní vedle strašně žve. Já nemám maso, já tam mám sýr. To je ten panýr. Co máš ty? Dětský butter chicken s rejží a pak. Dětský, mě to přijde docela dost. V Sephoře jsme teď s Eliškou objevili miniaturky naší tikajály, velký voňavky, což je mega dobrý. Když někam jedete, protože musíte mít do 100 ml a to je jenom 10. Je. Ale docela drahá, ne? Na ten poměr, no když je tam 10 ml. Další dáreček pro holky. Jestli ještě vy, jestli máte ještě hodně rádi, ať se to ukázat, takže kupte vánoční kalendář, kalhotek, to je geniální. Děkuju, ale pak tam uvidíte co. Já bych si tohle vzala klidně, mě to nevno, tak mě to nevadí, že jo. Nikdy jsem neměla pumping spice latte. Jak se jmenuje? To není horký. Dobrý, ne? Já necítím to kafe. No, tam není cítit kafe. Hodně zlehka tam cítíš kafe. No. Já zase necítím teda... Dyni? No, já taky necítím dyni. Takže... Už jsme hezky doma schodová, byl shopping, to jste mohli vidět na Instagramu, to tady teď dávat nechci. Konečně, dneska je neděle, strašně jsem dlouho nebyla v neděli cvičit, vždycky jsme chodili v neděli s mámou, ale možná, když pak někde jste a tak, tak ta neděle prostě večer v Praze není. A jdu teda na kruhák, já jsem chtěla jít i kruhák a že bych si dala i tabatu, ale to by na mě máma musela čekat dlouho, takže řekla, nestačí ti jenom ten kruhák, takže... Si jdu zacvičit, strašně se těším, sice ten make-up není úplně ready, ale já zase nesnažím, že bych se teď jakoby odmalovala a měla bych úplně takový ten suchý napnutý ksich, takže prostě to ještě vydržím a pak jak přijdu, se hezky umeju. Jediný co, je zase ta zima hrozná. A mě váží tohle. Jo. Takže jinak to jsem vám vlastně zapomněla ukázat, takže ta komoda už je sestavená. Neříkejte, že není hezká. Prý byla hezká, no vím, jak to bylo. To tady totiž byla jenom taková tady ta moje dekorace a nic okolo, ale když jsem si vybalovala, tak mají proteiny, co jsme tam dostali věci a to oblečení, všechno, takže to tady teď bude chvilku a až přijdu domů, tak to, lásko, to uklidím. Jinak takhle vypadá můj make-up po celém dni. Vůbec jsem nedodělávala si pusu ani jako pudr. Jediný co, tak jakože se třeba trošku lesknu na tom nose, to je to, o čem jsem mluvila, vidíte. Ale i tak to za mě prostě vypadá furt dobře, jakoby fakt to drží. I když jsem teď byla na tréninku a potěla jsem se. Ukončuju video a hádáte správně, jste totiž nejlepší. Zapomněla jsem zase ukončit video, jsem normálně žehlava díravá, ale aspoň se s váma chci takhle tuhle cestou rozloučit. Ten My Protein event byl fakt skvělý, jakože byli jsme mega super parta holek, že se to tak sešlo hezky, že prostě ne, vždycky si všechny holky sednou, tak prostě v jenom prostě holčičím kolektivu. A teď mě napadlo, protože já si tady už delší dobu docela skladuju nějaký produkty a věci, co třeba dostanu, nebo mi nejsou, nebo prostě jsem to koupila a nepoužívám to, ale nikdo jiný by to mohl používat. Do nějakého dárku je balíčku pro vás, že se prostě o to tady zasoutěžíme, protože bych něco tady pro vás ráda udělala, nebo ještě nevím, jak to celý vymyslím. Napadlo mě, napište mi prosím do komentáře, jestli byste měli zájem o i nějaký My Protein sety jakoby na oblečení. Akorát teda asi to je blbý, já jako zase nemůžu nakoupit, udělám, že ho třeba jeden balíček, tak nemůžu nakoupit víc velikostí, takže bych to bylo asi prostě esko klasika, co nosím já. Já vím, že to je blbý, ale zase nemůžu kupovat víc věcí, že budu chci dělat prostě jakoby jeden balíček, ale že bych takhle nakoupila věci, ani to nedostanu, asi to budu muset koupit, ale že bych vám chtěla udělat jako balíček i věci, co používám, body spray a tak, takže dejte mi vědět, jestli byste měli zájem, že bych vám tam dala i nějaký tyhle ty moje oblíbený My Protein sety a oblečení na cvičení. A my se uvidíme u dalšího videa, který bude z mých narozenin, takže až vlastně ze zajímavých dní předtím, takže bye!